Dobrý den, já jsem Jan Chromý. A já jsem Hana Prokšová a budeme vás provázet kurzem Co je čeština. Tenhle kurz je určený všem, kteří chtějí porozumět tomu, jak funguje čeština, nebo vůbec, jak funguje jazyk. Kurz je v pravém slova smyslu úvodový, takže se v něm nestratí ani ti, kteří toho o češtině zatím příliš mnoho nevědí. Budeme vám postupně představovat základní oblasti češtiny a budeme se vám snažit ukázat, že čeština má určitý systém a jak tento systém funguje. Věnovat se budeme zejména tomu, z čeho se skládají slova, jak se mezi sebou různá slova liší a jak z jednotlivých slov vznikají věty. Tento kurz může být zajímavý pro kohokoliv, bez ohledu na věk nebo dosažené vzdělání. Zejména ho ale doporučujeme těm, kteří se chtějí přihlásit na vysokou školu na obor český jazyk a literatura nebo na jiné filologické obory. Poznatky nabité v tomto kurzu půjdou dobře uplatnit při přijímacích zkouškách. Náplní kurzu budou videopřednášky k jednotlivým tématům. Kromě přednášek bude kurz obsahovat různá praktická cvičení a také závěrečné testy, ve kterých si budete moct ověřit, že jste látku opravdu zvládli. Jednotlivá témata budeme zveřejňovat postupně, ale bude pochopitelně zcela na vás, kdy a s jakou frekvencí se kurzu budete věnovat. Zapsat se do něj ostatně můžete i později v jeho průběhu. Doufáme, že se vám bude kurz líbit a odnesete si z něj nové poznatky.